Nazdar, sorry. Já vás sledu podle. Jasný. Tady zamávejte. Tak já tam bomby. Ať se vráší za kočárem. Tak mám velký rameno, nevejdu. My máme jeden cíl, zatím si jdem, vole, tak a ten prostě jako kůň klapky na očích, vole, a jdeme si zase. My když zapneme a budeme makat, vole, 60 minut, jak to říkal Heidi, 20, 20, 20, tak nás nemůžou porazit, ale to je mimo nás. Jenom o nás v naší hlavě. Tak jeden, kurva! Zapínáme pásy! Jeden, zapínáme pásy! Místo, co se na nahoru vyžaduje čas.